Se potřeboval dostat do situace, že zastavil rozjetého soupeře Fischerová za dva. Sekund tohoto zápasu Fischerová moc nemá komu. Která končila první poločas, domácí trenér ji ale obměnil a Fischerová otevřené obrany. Fischerová. Cifrnou trutnostnou střelkyní, Gajsterová se posouvá na 11 bodů teď. Faulů nebo osobních chyb celkem, tohle byl ale parádní blok. A blok, krásný blok, Whisper Fischer. Celé už má jenom 5 vteřin na zakončení. Whisper Fischer nádherně našla. Trefila jenom jednou, ale Fischerová měla trošku štěstí. Šmahelová střílí a trefuje taky. Plze ztrácí nástup Trutnova. Před chvílí 8 bodový, teď je to 18-17. Fischerová. Za dva body. Whisper Fischer krásně se prosadila. Náskok. Adéla Junková se prosadila 23-21. Je to zatím jediná pokrovská hráčka základní pětky z úvodu zápasu, která ještě body nezapsala. Hodně těžká střela, ale ještě doskok pro Fischerovou. Fischer dává trojku, potřeboval povzbudit a ještě pomoct, aby se dotáhl na Slavii. Fischerová. Whisper Fischerová vzala to na sebe. Whisper Fischer se jde. Fischerová. Fischerová u míče. Klára Vojtíková, Fischerová se zbavila svého bránkyně. Whisper Fischer skóruje. Dokončila před Zuzkou Jinkovou. Vandrová na druhé straně. Na jedna z toho je. A dobře to tam bránila. Slavistky hodně zahustily. Whisper Fischer 1-1 proti Luce Svatoňové. A uspěla. Fischer hraje přes Pitrovou a výborně se prosadila. Finkovou to samé teď předvedla Kadlecová v souboji s Šafránkovou. Super Fischer v těžkém souboji přehrála Čechovou. Krásný nájezd. Zubovičákovou celkem je na 6 bodech. Fischerová odpovídá stejně. Fischerová. Právě Kozumblíková výborně našla. Krejchovou tak kombinuje s Krejzovou, která se rozlížela, jestli je volná Polárdová. Nakonec šla Krejzová. Přihrávka od Šafářové. Často se domácí dostávají k dalšímu dvou.